Milí přátelé, zdravím vás opět, tentokrát je 21. července. Máme tu opět dva verše. Hospodine, za všechny tvé činy ti chci děkovat, o všech tvých činech chci vypravovat. To jsou slova žalmu. A z Nového zákona, za všech okolností děkujte a stávejte díky Bohu. To jsou slova, která nás mohou provázet tímto dnešním dnem. Jednou z věcí, která provází nový život člověka, který odevzdal svůj život Pánu Ježíši Kristu, je vděčnost, radost z toho všeho, co Pán Bůh může mít. Je to rozdíl oproti tomu, když člověk žije bez Boha, když si myslí, nebo má i přesvědčen o tom, že to, co má okolo sebe, že na tom jaksi má nárok, že to musí mít, a když to nemá, tak to v něm působí hněv, působí to v něm nespokojenost a vlastně celý život tak si trápí tím, že neprožívá vlastně radost. Když člověk uvěří Hospodina, když zažije vykoupení Pánem Ježíšem Kristem, tak nakonec zažívá, že prostě všechno, co má, je veliký dar, a že za všechno může být vděčný a za všechno může děkovat. A tak tyto dva verše ze Starého i z Nového zákona nás vybízejí k tomu, abychom ten dnešní den prožili ve vděčnosti a radosti z těch věcí, které jsou okolo nás. A tak tomu můžeme i aktivně přistupovat a zkusit se zastavit někdy v ten den a podívat se zpátky, poděkovat Pánu Bohu za to, co nám už dal prožít, za to, co nám daroval ze své milosti a vzdávat mu za to chválu a radovat se z toho. Nebo díky radosti. Náš život je pestřejší, krásnější, plnější a myslím, že můžeme říct také zdravější. Nebo když člověk prožívá spokojenost, je naplněn radostí, tak to samozřejmě přispívá i zdraví a posiluje lidskou imunitu. Hospodine zástupu, radujeme se z nového dne, radujeme se z toho všeho, co nám dáváš. Děkujeme za to, že naše životy nemusíme žít v zatrpklosti, ale naopak ve vděčnosti. Prosíme, uč nás to i dnešní den. Chvála tobě. Amen. Tak přeji požehnaný čas tohoto dne.